Hi, this is Staroida. Welcome to my next video. Zdar, tady je Staroida a vítám vás u dalšího videa. Tak na potřetí. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Sorry, jestli jsem vystrašil někoho s tou angličtinou. Protože je i v názvu. Ty vole, dneska stávání ve 4:45. Zbudili děcka, tak jsem si ještě pak musel jít na půl hodiny lehnout. A teď už zase jdu pozdě do práce. A video jako bude, protože mě napadlo téma, tak si ho stříhnem. Protože jsem zase měl lekci angličtiny včera, tak jsme se bavili o tom, jak prcek malej, třeba půl roku, jak mluví už anglicky a tak, a víc anglicky než česky občas, tak o tom něco řeknu. Já už jsem o tom trošku dřív mluvil, ale podíváme se na to podrobně. Tak jdem na to. Výhoda namrzlýho auta je, že než ho oškrábete skla a tak, tak se mezi tím vyhře. Takže začínáme točit teďka dřív, ještě na tomto tankodromu, to jsem mohl počkat teda. Než se dostaneme k tomu tématu, tak mám takový dvě oznámení. První je, že už mi funguje Facebook, kdo jste si toho nevšiml. Takže pokud mě ještě nesledujete na Facebooku, tak mě sledujte, jsem tam jako Staroida. A druhá věc je, že Monča je OK, je tak taková slečna ze Slovenska paní, udělala takový štipný video, kde parodovala, se pokusila naparodovat můj neopakovatelný projev. Otázku jste z toho měli, tak link je v popisku, jak se určitě mrkněte, je to legrace. No a to je všechno k těm oznámením a brnem se na to téma. Jde o to, že teda ten náš starší prcek, kolik mu je, přes 3,5, Lukášek, že prostě tak nějak mluví prostě anglicky, česky a tak. On ještě úplně se nerozmluvil, teď to teprve tak nějak rozjíždí, ale ta angličtina tam docela, nevím jestli převažuje, dominuje a tak. A já mám kolem toho nějakých pár úvah, tak to snad nějak dám dokupy. Určitě to nebude na 20 minut to video, já vždycky říkám, to už jako je running gig, že to bude krátký video a pak to z toho je 20 minut, no, no. Takže tady tolik materiálu zase nemám. No a začnu tím, jak se to teda projevuje, že teda mluví takhle anglicky. Typicky anglicky umíš čísla všechny, barvy a pak ještě pustí k tomu nějaký hlášky. A právě s tím se váže to, ta jedna úvaha, že prostě ta angličtina, to je strašně jednoduchý jazyk, zvlášť pro ty děti, mě to úplně fascinuje, jak to je, jaký v tom je rozdíl, protože stačí si to prostě říct, i ty čísla, i ty barvy jsou jednodušší anglicky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, až u sedmičky jsou to dvě slabiky. A česky 1, 2, 3, 4, 5, taky dobře, ale jsou tam ty ř, prostě blbě se to vyslovuje. 1, to je jenom děláš, ale... Dobře, tak u těch čísel, ale u těch barev je to ještě úplně signifikantnější, jo. Tam ty barvy jsou taky zase na jednu slabiku. Red, green, blue, pak jsou na dvě, yellow, purple, orange. Jo, ale na tři tam nemáš nic, violet možná, no, tak co... ani nezná to. Pink zase na jednu slabiku a česky má červená, růžová, zelená, modrá, oranžová. Jo, jsou to prostě delší slova a ještě tam jsou takový ty jako výrazný ty slabiky, tak jako holčeština, tak se česky naučit musí. Jo, takže ale prostě pro to vyslovování dětský si myslím, že to je jednodušší. A on když těm se mám rozumí, tak prostě je používá radši. Jo. Samozřejmě zná i ty česky a střídáme to. Ale prostě ta angličtina je pro ty, obecně pro to naučení se. A zvlášť u těch dětí asi, který ještě umí tolik slovat, je fakt jakoby jednodušší, no. To je jako evolučně výhodnější jazyk, určitě. Ale tak naučí se i česky, no, a pak musí chodit na různý logopedie a takovýhle věci. Uvidíme. A to, jak se to naučil, to je vtipný. Já už jsem o tom mluvil, no, naučil se to prostě tím, jak kouká prostě na YouTube a hraje hry na mobilu a tak, jo. To už jsem mluvil v těch raných videích, když jsem točil právě o tom, jak funguje počítače, tak tam jsem to zmínil, že to je jedna z výhod. A ono to fakt tak funguje, jo? Protože když kouká na ty dětský videa na YouTube, tak tam furt barvy a čísla a tak. A to samý, když hraje ty hry, tak tam jsou prostě nějaký hlášky, když to je namluvený. Takže z toho se to naučil. A já právě rozděluji to, že když teda on na to kouká, tak já vždycky říkám, ty jo, tak aspoň nějaký video, aby bylo český, ti pustíme, nebo tak. Protože má nějaký pohádky česky, třeba když kouká, tak tam už zpívá si český písničky, ale zpívá si anglický písničky a tak, no.
Jo, ale že rozlišuju, to je zase, to jsem chtěl taky k tomu říct, že rozlišuju tu češtinu a angličtinu. Jo, že mu řeknu, když počítá a počítá anglicky, já říkám, tak teďka česky a počítáme česky. A on jedna, dva, tři a tak. Ale preferuje tu angličtinu, no. A to samý, anebo když si hrajem s míčkama, tak on říká green ball, jako zelený míček, že jo. Tak já říkám, zelený míček a on se směje a green ball a purple ball a tak to střídá a já mu zase říkám, tohle je česky a anglicky. Jo. Takže jakoby už jsem mu, to už chápe, jo. Tak, a to byl i můj takový jako plán, mu vytvořit jakoby v hlavě, nebo vytvořit mu prostě tu vědomost, že je něco česky a anglicky. A že my mluvíme česky, a říkám, všichni ostatní mluví česky a měl bys mluvit česky, aby tě rozuměli. Ale víš, že něco je anglicky a že se něco řekne anglicky, něco česky. A třeba teďka, když šel čurat, tak já mu říkám, že anglicky se čurat řekne pí. A on pí, jo, a zopakuje to. Jo, takže jakoby mu říkám tyhle ty slova, jo. Když už jakoby v tom jede, tak mu to, tak mu do toho chci dát nějaký třeba systém nebo něco takového. Ne. Ale neříká jenom barvy a čísla. Ale má i různý hlášky, třeba oblíbená hláška je good job. Když se mu něco podaří, tak je nějaký dej. Good job. Yay, good job. Good job. A co ještě? No, teď si nevybavím, no. Další téma, co mě právě napadlo, je k tomuhle, to fakt nebude 20 minut. Nadávky. Jo, to je takový trach kontroverzní, ale prostě hold u nás doma občas ujede něco někde tak, jakože se zase tak drsně nehlídáme a samozřejmě víme, že to je prostě blbý před těma dětma, protože ty děti to pak budou opakovat všechno, že jo. Jo, ale vlastně jsme v dimenzích jakože něco blbý, jo, nebo no, blbej a tak, jo, že neříkám hloupý, ale blbej, tak to ještě se asi dá přežít, jo, a nějaký občas prostě něco, to je asi výjimečné. Ale já prostě mi to občas ujede. Ale já jsem se naučil asi díky hrám nebo čemu, já prostě nadávám anglicky, já říkám fuck shit a tak, jo, že česky taky nadávám, ale ne tak často, ale anglicky jakoby víc, protože i já podvědomě vím, že to jsou takový nevinný nadávky v českém prostředí, protože to nemá, jako rozumí tomu jen domů anglicky a nemá to ten prostě automatický význam hnedka. Takže to už nepřece taky kolikrát slyšel a už tady kolikrát to mě opakoval, že říkal shit, nebo fuck. Až říkám fuck, místo fuck, jako irsky nebo něco takového, takže to on taky říká fok a to už mu nebude nikdy nikdo rozumět, takže potom je to zas dobrý, že když jakoby to on někde začne používat, tak mu prostě nebude nikdo moc rozumět, no. Leda, kdyby teda někde v Británii nebo něco takového, nebo měl někde nějakýho native speaker učitele angličtiny ve škole nebo něco, tak ho může pěkně překvapit, no. Tak, teď si asi to střihnu a musím si vzpomenout na to, co jsem ještě k tomu chtěl říct. A few minutes later. Jako já vím ještě co říkat, ale ještě to už je jako závěr. A ještě jsem myslel, jestli něco předtím, ale ne už, takže přejdem k tomu. Protože ten závěr uvedu negativama, tyhle ty věci, v čem to má jako nevýhody. Jo. Já si myslím, že ta velká nevýhoda je v tom, že prostě pomalejc mluví teda česky. Jo. Tak jako jsou děti, kterým začnou mluvit později. Takže to je případ u nás. Jo. Když mu je třeba půla, tak jako říká třeba celou větu, co to dneska řek, česky teda. No nevím, něco. Jo, ale že řekne českou větu občas a pak normálně se komunikuje, ale nesklonňuje a tak. Ale mám pocit, že se to zpomalilo i tou angličtinou, protože prostě jakoby se učí dvě věci najednou a třeba se mu to nějak míchá, ale nevím. Jo, to se asi by nedalo ani vyzkoumat, ale myslím si, že to je jakoby nevýhoda. Trochu se bojím, aby to jako neovlivnilo nějakou výslovnost něčeho, ale to asi nenastane, prostě to, že se naučit musí a zkouší ho reáře, že jo, to trénuje. Takže tak, ale může být tam nevýhoda v tom pomalém mluvení. A to je asi jediný, no. Takže právě mě to vede k té finální úvaze, jako jestli je tohle jako dobrá taktika, jak třeba děti učit angličtiny, jo, když budete malí děti, tak jestli je jakoby takhle učit anglicky. Protože se třeba říká, že když ti děti žijou v jako bilingvním prostředí, že mají rodiče anglicky a česky mluvící a slyší oba jazyky, takže se to přirozeně naučí a pak jsou jakoby v tom strašně fluent, jako přirozeně mluvěj i tou angličtinou, i tou češtinou, protože prostě ta dětská mysl je tak tvárná, že se to dokážou naučit. I třeba tři jazyky by to takhle zvládli a tak. Proto se furt valí, nebo proto se jede, nevím jestli furt, ale je takový trend učit ty děti co nejdřív, už ve školkách a tak, začít do nich tu angličtinu hustit, jo. No a my jsme začali úplně extrémně, jakoby ještě dřív než češtinu, nebo úplně ve stejnou chvíli, že jo.
akorát teda to slyšel z videí, no. Nás neslyší mluvit, já občas mu něco řeknu anglicky, aby jako věděl, že to se to dá i používat v mluvě. Tak jestli to je jakoby dobrý způsob, no. Já si myslím, že jo. Ale není, samozřejmě je to dobrý jen v tom smyslu, že to není prostě na sílu. Jo, že mu se to snažíte prostě vnutit. Hod ho tomu vystavíte jako jakýkoliv jiný prostředí a to dítě se v tom přirozeně učí tak, jak se mu to hodí. No. Určitě se asi vyplatí jakoby mu to v tom nebránit. Jo, já nevím, netrestat ho za to, že mluví anglicky nebo něco. No, když to z tomu sami vystavili. A já ho v tom radši prostě nějakým způsobem podporuju. A rovnou mu vysvětluju ten kontext, že prostě mluvíme česky a to je důležitější. A ať si zkouší, ať mluví česky a on mluví spíš česky nakonec. No. Ale ty čísla třeba říká anglicky a tak spolu počítáme klidně anglicky, no. A nebo to střídáme a tak. Tak jo, hurá! Není to přes 20 minut. Tak to bylo takový krátký videjko. Když se chci tak odpoutat od té politiky, tak by to chtělo aspoň něco každý den natočit. A já si chci dávat teďka tu zimní znělku, tak dokud je ten sníh, no. Ale to asi chvilku vydrží to, no. Tak jo, pokud se vám krátký videjko líbilo a nápady v něm na výuku angličtiny, tak hoďte like. Pokud máte podobnou zkušenost nebo nějaký názor na to, určitě napište komentář. Rád se pobavím o jiných věcech než o té politice. A to by bylo všechno. A uvidíme se u nějakého dalšího videa příště, zítra, který se tam nebude pořád o politice. Ahoj, čau.